Zdravíčko, dámy a pánové, přátelství, které se vytvořilo mezi Boozmanem a Štinětem, je až skoro něco předurčeného. Člověk by si až řekl, že tomu bylo hned, jak se navzájem spatřili. Nicméně prostřednictvím vysílačky nám volal Skizo a podle toho, co nám řekl, tak se máme s ním setkat někde za chatou. Což předpokládám, že když nám to řekl přímo Skizo, tak to bude nějaká hovadina, ale kdo ví, třeba to bude naprosto v pořádku. Předpokládám právě to, že to má něco má v plánu, něco nějakým způsobem. A víte, že tak vezmu, tak nás buď flákne nějakou pálkou přes ksicht, anebo to bude naprosto v pořádku, zjistí teď. All right, I'm here. What do you want? Hold on. Come on, in here. Excuse me, what's going on? Well, if you go inside, I'll show you. Hey, I've been thinking about your idea. You know the one where you want to seal the cave north of the camp to cut down on the hordes passing through our farm area? Okay. Problem is, Mike hasn't been able to find any deck cord for this, has he? No. But I know where you can get some. Right here. No. I know what you're thinking. I get it. No, that's okay. In the middle of Ripper territory. Last time I went through there, you got it didn't... meds that saved your boy's no. life. We get the debt cord, we blow the cave, boom, goodbye horde. Uh-huh. It was your goddamn idea. Look, they have sealed the goddamn border. They sealed the tunnel. If I go through there, I'm starting a war. I got a plan. Besides, I'm going with you. Keep your ass out of trouble. Just grab as much gear as you can. Hopefully we won't need it, but you never know. And then meet me here, because there's a trail that goes over Iron Ridge. What? Right there. What are you talking about? Just trust me. Jesus. Are you in? I'll see you there. No však jasný, tohle to bude velká sranda, jak se zdá. A prostě Carlos, ten bude mega nadšenej. Ty krásu, ale tohle je pěkný vinný sklípek, až na to, že to je bez skoro vína, až na to, že, jo, kdo ví, třeba co v tom fakt nějaké víno je. A nebo to je nějaké a pořádný pivovar? Asi nějaká blbost, tady není varna. A jedno, prostě lezeme. Krásu, tohle to je Mikeovo. Ne, že to vykopneš, krucina, to fakt prostě vykopnem. Tak jo, no dobrá, vezmeme motorku a lezeme přímo za ním, je to, ty krásu, to je celkem blízko, mělo být naprosto v pořádku, když to tak vezmu. Říkal, že máme si vzít nějaké pořádný armory, teda armory, jedná se prostě jednoduše o pořádný zbraně, měl bych být celkem dobrý zbraně. Kouknu se, jestli náhodou nemám nějaký náboje, jelikož to, když tak přijde horším koupím. Zdar. Absolutně netušil za ten move. Tak, oh nazdar, God. Jak je, Deacon, zásoby. I heard you were the one who got the lights back on. Sopal, bezvadný. Thank you so much. Yeah, well, you heard wrong. It was all Ricky. No, však jasný, to je ta elektřina. Bezvadná věc. I could kiss her. Just don't tell Bree. Jo, jo, neboj se, nic neřekneme, naprosto pohodě. Yep. Jo, přesně tak. Tak, a teď ještě dovednostní body, jelikož tohle ty věcičky rozhodně já nedělám. Takže, očkat, kde to je? Prdele, nějaké to tlačítko, správně. Tak, dovednosti, přesně tak, hodíme to nejspíš na boj na dálku. Tak, samozřejmě, úroveň číslo 5, nejspíš máme 3 body, dovednostní body, takže to rovnou využijeme úplně všechno, takže, co to pak máme, to tady malé. Zvyšuje kapacitu munice pro všechny zbraně na dálku. Proč ne? Bezvadná záležitost, ostřelovačka nade vše. Ono je všecko právě dělané na ostřelovačku podle toho, co tady vidím. Jo, zvyšuje průraznost projektilu u zbraní na dálku. Ty krásu, to budeme všechny právě prostřelíme všechny ty zombáky. Když budeme střílet do velkého davu, tak je všechny sundáme, to je hodně dobrý, koukám, že to je všechno dělané přímo na to. Jo, jasně, zabití pomocí zásahu do hlavy obnoví zdraví. Takže když budeme trefovat do hlavy, tak se budeme healovat, to je slušná věc. Tak, to by měly být všechny dovednostní body, které jsem zatím doposud měl. To je naprosto v pořádku, teď by to chtělo motorku, kurcina, kde je? No jo, vlastně, my jsme byli u Boozmana, jsme zrovna mu přivezli štěně, no jo, no. On s tím zašel teď dovnitř, do tohoto jeho menší chatky, jelikož mu šel na
napít, aby se napil, no jasně, že jo, jelikož ono to vypadalo žíznivě. Absolutně netuším, jaké mu dá jméno, jelikož měl by mu nějakým způsobem pojmenovat to štěně. Ono to dává celkem i smysl, ale snad nám řekne pak to jméno, protože pokud ho neřekne a vývojáři to udělají tak, že prostě jednoduše to štěně bude bez jména a bude to jako Daryl Dixon, no jasně, že jo, pak prostě bude to fungovat tak, že to psa prostě bude oslovovat pse. A to ne, ale takhle to nesmí skončit, to byl fakt jako velký kopírák přes The Walking Dead. Ale možná to tak skončí, doufám, že bude mít nějaké jméno, protože to jestli ne, tak to bude fakt v prdeli. Ale klid! Už tam lezem. Každou chvilkou tam budeme, tady žádný přepadovky nebudou, zdar kámo. Jo, přepadovky tu jsou, ale já na vás absolutně nemám čas, takže lezeme pryč. I got Boozer the dog, and it worked, just like you said. Well, I'm glad. You know, you're a good friend, or he's lucky to have him. Someone needs help. No však v pohodě. Počkej, co? Chyba chce pomoc zase. Klid, já jenom zastřelím, všechno bude naprosto v pořádku, čprte. Hej, co ty vy tady no jasně, že jo. Oni dělají problémy, zombáci, jasně. Kdo potřebuje pomoct zase? Jseš poje, kámo, nebo co jako? Ježišmarja, ženská, vole. Co ty tady děláš? Tak, správně. Hej, kámo, jseš poje, nebo ne? Klid, já ho ještě pošlu někam. Tak, schválně kam ho pošleme. Pošleme ho tam, co mi dají nejvíc. Co mi dá nejvíc? A jasně, tábor železná majka. Proč ne, tam ho pošleme za litr. Jo, řekni Ricky, já tě rozhodně přijme, bezvadná záležitost. Mnou si tam taky kurva dostávali, co vidím. Krása. Tvůj kolega neskončil moc dobře, ne, co se dá dělat. Tak jo, lezeme. Boozman nám volal zrovna, ale nějakým způsobem jsme ho přerušili. A tady je. Boozman, what's up? I just wanted to say thanks for the dog. It's no worries, brother. I mean, it followed me, you know? Wouldn't leave me alone, what was I supposed to do? Hey. Yeah, sure. Jack, yay. Yeah, Jack would have loved that. Já už si říkal, že to jméno dá. easy boy. All right, enough. Okay, Deke. Boozman končí. Já jsem věděl, že mu nějaké to jméno prostě musí dát, aby byl fakt na hubě, kdyby ne. What are you doing? What we're gonna do is go in through their goddamn back door. On foot? You never told me we were going on foot. Remember what happened the last time you took your noisy ass bike in there? Good point. Yep. Hey. They'll never even see us. No teda doufám, že nebudou nějaký problémy. Iron Mike nás jinak stáhne z kůže. Sent you to parlay with Carlos? Wait, the old man told you that? Yeah, sure. Okay. I guess there's no harm in you being in the know, seeing as how you and your bro are part of the camp now. Well, it must have gone well, seeing as how we're just going in through what? What'd you call it? Their goddamn back door? Zadníma dveřka, no jasně, že jo. Tak jdeme. Swell. Like trying to negotiate with a barrel of monkeys all whacked out on PCP. But you know what? Long as we don't get caught tonight, the old man's treaty might just hold after all. Even though Boozer and I just had a run-in with them at Rogue Camp. Hey, Carlos said there was a mistake. Some rogue rippers. Get it? Anyway, he said it wouldn't happen again. And you believe him? What the hell do I know? I'm just one of Mike's flunkies, same as you. No však jasný. Tak, jo, počkat, co? Tohle z toho rozhodně vlci nebyli. Tohle to nebyli vlci. Ne. Wolves. You think they're infected? Yes, we're gonna find out. Možná, já nevím, připravujeme to jako kdyby to říkali, jako kdyby to řvali normálně klasický lidi. A nebo to fakt byli vlci? Divný. Hřebíky, nezvadný. Co? No jasně, že jo. Můj úhlavní nepřítel. Krumpáč. Já ani absolutně netušíte, ale jo, je to tak.
Tak jo, jdeme. Yeah. Tak pojď, dělej. Lid. Prděle, těžké jako, si, co jsi zase žral do prděle? Okay, hurry it up. We gotta be in and out of Ripper territory before it gets light. Yeah? Tell me something I don't know. Ty krás, to jaká změna netka, no jasně, že jo, netka tady máme slunce. Ale to je takový zvláštní, jaký ty odstíny netka fungují. Look out! I got him. Co? Vlci? Ne, no mají vlk, no je fakt, že jo? Tak, je mrtvolnej, aspoň si je pak vyberu. Tak pojďte, pojďte! Z minulý, z tamtý epizody už mě tentokrát nebudete pronásledovat. Tři. Kde je vás sedm, okay. Tehdy? A ne, už jsem jdou další. Tak pojďte, ať vás mám všechny nahromadě. To je ta zbraň, já ji začínám mít rád. Klid, já ještě musím všechno vybrat. Schizo, where the hell are you? Někam zdrnul. Jo, než to vyřešíš, než mi tam hodíš něco pořádného, na počem právě dokážu pak vylézt, tak je tady nejdřív vykuchám. Potřebuju všechny věci, všechno maso sebrat. Ale jakož ono tady absolutně v žádném případě Deacon si řekne, že kůže k čemu kůže, ta prodat nejde. Ono měla by jít prodat, ale ono to asi nechce. Jo, šklid, už to mám. Tak, to by mělo být všechno, co jsme vykuchali. Ty krása, takový vlci. Ale ty kde jsi schrastil, to tam někdo vytvořil nebo co? Teda asi jo, no ale kdo ví, co tady vlastně s tím udělal. Hej, díky ne. Tak jo, tak trošku jinak. Tak a je to. Lepší. Prá to, že jsme připraveni, můžeme fungovat. Mapu jsi dokonce našel, bezvadný. Tak naviguj. Zvláštní, ok. Tak jo, vypadá to, že tady by někde měly být ty knoty. Teda doufám, že tady budou, protože pokud ne, tak budeme mít celkem velký problém s tím zapalováním pak. A co tohle to jako do prdele je? Slezina? Ty divné věcičky, co tady zase provádějí. I want to see for myself what these assholes go through, you know, rest in peace, get low, all that shit. Okay, okay, but you stick with me. We get separated, and we're in deep shit. Following you. Já to je v pohodě, předpokládám, že mám docela dost slušnou palebnou sílu, kdyby jsme se náhodou rozdělili, tak bych je nejspíš dokázal všechny kompletně rozsekat. Nějakej pořádný koktejl, po čem necítí bolest? Proč ne, bych si taky klidně dal. To prdele, oni se tady jako řežou, to je pěkný rituál tohle sto. Kam jsi zase zmizel? Jo, on je tady. Tak jo, hlavně odsud rychle pryč, než si nás všimnou. Zatím se nás nevšímají, ale jejich rituály jsou velice napjatý, velice drsný, předpokládám, takže lezeme. Takže, Schizo, doufám, že víš, kam jdeme, jelikož, ano, jistě, mapa, všechno je v tvých rukách, doufám, že to bude naprosto v pořádku. Nějaká stezka, nebo co? Jesus. Get down, shit! We gotta get off the road. Yeah. Come on. We'll head cross country. You sure you know where you're going? It's me. Bezvadný, jako kdybyste tím mohli věřit, Schizo. A tak plus minus můžeme ještě. Takhle zem. Yeah? Why? I used to ride through here back in the day. What? My old lady used to work out here. There was a research lab east of Iron Butte Lodge. Anyway, I'd ride out here. I swear the transportation complex is back that way. Let's just keep going. You'll see. It's this way. No ty kráso, další odhalení tvé minulosti, díkne.
A doufám, že nám toho řekneš mnohonásobně víc, protože tohle ten tvůj příběh je velice zajímavý a hlavně nehorázně smutný, přesto, že už jen kvůli tomu, že Sáru už prakticky neuvidíš. Teda, nejspíš. Takže, počkej, co? Ty neplec mi po ty nohy, skýzo, do prd. Ej, člověk nemůže ani skoro chodit. Co, nějaká vysílačka? What the fuck is that? Co to kurva? They use air horns to attract freaks. Come on. Jo, tak ono je tady majitel z ty záležitosti, přilákávání právě freakerů a tohle z ty blbosti? No mně je to naprosto jasný, jak tady ty věcičky fungujou. To vždycky fungovalo. What the fuck? We are not here to start a war. Give me a second. Give me a second. Oh, Jesus. Somebody. Someone, please. Come on. Please. Come on, we gotta go. No, no, no. We're not leaving her to the freaks. What? No. This is. Skizzo, we are not leaving. This is not why we are here. Tak já jsem odřízněte, ne? Yeah, okay. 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 I got her. I got her. What? Shh, shh, shh. Nemůže utíkat. Nemůže. Her legs are broken. She ain't going anywhere, bro. We gotta get a move on. Just do it. Hey, sweetheart. Sweetheart? It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's fine. It's okay. It's okay. Shh. Shh. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's okay, sweetheart. Přesto jsme udělali dobrý skutek, určitě kvůli tomu, že horší by bylo, kdyby ji roztrhali freakeři. Přesto na smrti není nic hezkýho. Tak jo, no, jdeme, musíme to kvůli jinakým úkolům, než aby se tady jen tak někoho zachraňovali. Jak se zdá, tak zachraňovat někoho nemá absolutně smysl, když se jedná o vězně přímo od Reaperu, což je vždycky velký problém, ale kdo ví, jestli tady budou další cápci. Ale raději půjdeme fungovat s tím úkolem, co tady máme. Tak jo, někde tady by to snad mělo být, nejspíš. Možná, kdo ví, uvidíme. Oh shit, get down, get down. Wait, Jesus, what now? Oh. It's a fucking horde. No, that ain't no horde. What the fuck is it? Rippers. Come on, let's go. To jak divně zdrogovaní, nebo co jako... Nebo si hráli na zombáky. Jsou rozhodně jsou pošehání jako svině. No. He looks crazier than any of them. Got scars all over his back, arms, legs. And that's what I keep telling Mike. You can't have a treaty with crazy people. I told you, Skizzo, I'm not going against Iron Mike. Uvidíme. Tak, jasně, že jsme ztraceni. Tak jdeme. Otevírej. Tohle je špatná strana, tak to asi neprojdeš, hele. Hey, hold up. Let's take a look around. What are you talking about? On to fakt chtěl prorvat moje nohou? Víš, tady ten lem je tady trošku na opačné straně, než aby to šlo prokopnout. Je divný. Jo, já nějakou cestu tam dovnitř to rozhodně najdu, jenom musím počkat chvilku, jelikož fakt netuším, kudy mám. Takže to trošku prohlídneme.
Hej, nechceš využít ten vozík, ale ono tady asi nefunguje to, takže předpokládám, to auto fakt, fakt nebude. A nebo to můžeme prolézt jinudy, třeba jinakší budovou. Bezvadný. Dáš to? Jo, tohle by ušlo. Kreju, jo, kreju. Ani dostal Ačko, teda jestli to bude Ačko. Já nevím, a Ačko s hvězdičkou. Dvakrát Ačko. Já nevím, prostě škola, co... Ono dá. Fight. Jo, přesně tak. Ale já mu pomůžu radši pro jistotu. Nerad bych tohle tu myslí opakoval. No. Klej, jsou rychlý jenom. To je dobrý. Skizo, nebuď sračka. Tak, měde tady možná, jo, tady nějaká pořádná recepce, no jo. Tady to asi pro nás už nic nebude, takže pokračujeme. Krása, co tady mají. Jo, nějaký nezáhony, ne, nějaká hlína, nebo co to je, já nevím, prostě do květináčů něco. Zamčeno, bohužel. Here, help me. We can get in through here. Oh, I don't know, man. Come on. Fine. Are we still going in there? We got a choice. Musíme tam jít, i když se tam jedná o půlce, skurvený půlci. You get under, I'll hold it. No, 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 you go. I got it. Go. Go, go, go. Okay. All right, hold it for me. Ah, oh, shit. God damn it. Yeah, it's jammed. Pull. Yes, jammed. Okay. No, that's all right. All right, go around. I'll find a way to open the side door for me. Here. Deke. Bezva. Deke. Oh shit. Tohle bude sakra velká sranda. Tak pojďte půlci, anebo pojďte narnou na mě. Tohle vole. Pojďte všichni na mě. Vy hovada, kam zdráte. Já se s váma chci vyřít fairovku. A oni jdou fairovku na vás taky, tak jo. Pojďte vole. Já tady budu ten, který vás tu všechny sundá. Kopat. Děcka, pojď sem, další děcko a další děcko. Kurve, rád, to kolik jich tady je v prdele je, všechny bez hlavy, čau. Aha, já tady zařvu, dobrý, nezařvu, jsem celkem v klidu, kam si myslíš, že jdeš? Já, pojď, kurva, rád, tohoto byla podpásovka ze zadu hezky. Tak jo, trošku jinakším způsobem teda. Co, pojď sem. Tak, všichni se jdejte, dejte do řady, kam si myslíš, že zdráš? Dobrý, tady ještě nikdo není. Co tu děláš vzadu, hovado? Líbí se jim to, co? možná, kdo se vidí, tak jo, hlavně to prolez. Já rychle doplním si pak hápka, jsme na 88, neměl by být zase tak velký problém s těma hápkama. Prdě, tohle to není dobrý, fakt hnusný. To jsou fakt hnusný podpásovky, co na nás dělá. Kam si, že lezeš? Tak, určitě tady někde budou mít nějaký hnízdo, předpokládám, že tady někde... A pak je totálně vypálíme. Hej! Žádné lezení tady pro mě. Ty, tu nikam nepolezeš. Ha, kam si myslíš? No jo, zůstaneš na zemi, tam totiž patříš. Takže, otevřem dveře, doufejme, že tam Skizo ještě bude fungovat, ale no tak. Neříkej, že ještě někdo bude, ještě někdo žije. Jo, tamhle je ten hlad. Dobrý. Ještě to otevřu, klid. Jenom to chce chvilku pořádně ponožovat. Here, the door's unlocked. Tak pojď, ne? Okay. Yeah, just a little newt, right? Come on. Jeden půlec, to jo, vole. What do you think? Foreman's office is up there. That's where they'd keep it. Oh, great. How are we gonna get up there? Come on, I'll give you a boost. Wait, you just want me to go first in case there's something up there. Oh, you got me. Now, come on. Yeah, okay. No jo, tak pojď, dělej, nebuď sračka. All right, you ready? Yeah. Up. Okay. Up. Oh my god. Pora? Okay, I'm up.
Give me a sec. Tak mi tam hoď tu bednu, to by celkem šlo pak už vylézt, ne? No, tak dělej, no tak, všechno fachá. Jo, jo, pozor na hlavu, jo, až na to, že jsem pěkně kilák od toho. Si chvilku myslím. Tak, jdeme. Hele, tady někdo uschál jen kytka. No, tak je ta kytka. Zvláštní. Tak jdem. Ježišmarja, zase potřebujeme otevírat přes nože. To je celkem dobrá věcička, nepotřebujeme ani šperhák, prostě stačí mít jen nůž. Proč ne? Takže, jasně, něco hezkýho tady. Hey, this has gotta be it. Bingo. Here, hold this open while I grab it. Why don't I just grab it, why you still don't trust me? As a matter of fact, I do. Come on, let's get the hell out of here. Když jsme sem šli takovou dálku, co takhle, já nevím, vzít jich trochu víc, ne? Just want to say thank you. Nah, man. For coming out here with me, helping out. Jesus, just... No, I mean it. I mean, we weren't exactly welcome at Lost Lake. Just drop it, okay? No jasně, že jo. Důvěra vybudována, naprosto v pořádku. Předpokládám, že to bude sakra těžký ještě mezi nima. A nebo to ještě bude trochu vyhrocený, a nebo taky ne. Fakt jsem si chvilku myslel, jak jsme měli jít za nějakou tu chatu předtím, že nás flakne pálkou, že nás chce sejmout. V pořádku. Ne, celkem v klidu, když se tak vezmu. A nebo jsem se spletl. Do prdele. Čurák jeden, kurva drát. Do you know who I am? No. I thought rivers don't have names. We are on the path. My followers. My followers have all given up their names. Except for me. For now. Uh-huh. Carlos. Jesse, what the fuck? I kept my name, and I kept my memories of how you and Boozer and Jersey Jim held me down. While Jack took a torch to my back. Jesse, that was a long time ago. We didn't really... Oh, yeah. I remember screaming, it's okay. I also remember something else I learned that day, something important. Everything about you, everything that makes you who you are. Oh, it can be burned away. Until nothing remains but your name. That's what the freaks are, you know. I learned that too. That's why we need to be just like them. Okay. If we're gonna do this, you're gonna talk me to death. Oh. We are gonna do this. Deacon St. John. We're not gonna do this alone, no, are we? No, you! We're not gonna do this without Boozer, are we? We gotta finish this together, the three of us. Oh, oh yeah. One down. And what? About a dozen to go. Maybe more. What are the odds? The three of us, you, me, Boozer, still alive, brought together here at the end of the world. What the fuck have you done to Boozer? Oh, he's not here yet.
But he will be. Soon enough. It is you. I saw them bring you in. Lisa. No. That's not my name. I'm on the path. I don't have a name anymore. None of us do. Everyone I ever cared about is dead. Lisa. Listen to me. Do you know why we want to be like them? Like the freaks? No. It's because they don't remember what they've lost. Who they've lost. No, krucinál, tak to teda je velice drsná záležitost tohoto. Našli jsme Carlose a zjistili jsme, že to je Jesse, to ne ten z The Last of Us, ale tady prostě jednoduše nějaký prezident tady z toho jejich motorkářského klanu. Velice dost zvláštní, velice zvláštní, ty krásu a co on jako, možná chtěl vypálit kompletně všechny tetování. Sice se mu jedno povedlo, ale ty, no... Prostě a jednoduše celkem neslušný. No já no, tak to se dá dělat. Zdraví, no. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.